Významný český fotograf Jaroslav Kučera představí ve Strakonicích své reportážní fotografie ze Sudet. O svém životním tématu říká: vůbec jsem netušil, že to fotografování bývalých Sudet, které jsem začal v roce 1990 pro právě založený časopis Reflex, mi přiroste k srdci, bude trvat léta a možná nikdy neskončí. To území se vší svou komplikovanou historií i současností nemohlo najít ideálnějšího svědka a vykladače, než je právě Kučera. Píše v předmluvě fotografické knihy nazvané Sudety historička umění Daniela Mrázková a dodává: ideálního především proto, že svá svědectví divákům podává citově a esteticky neobyčejně silným způsobem. Umí se nořit do lidských duší, snaží se pochopit a také vyjádřit, proč zrovna tihle lidé žijí tady a tak, jak žijí. Dokáže své snímky kořenit laskavým humorem a z každé jednotlivé fotografie vytváří působivý obraz. Výstava Sudety bude mít vernisáž 30. března od 17 hodin v Maltéském sále Strakonického hradu, ve kterém výstava potrvá až do 29. dubna.